Čau, čau, vítám vás u dnešní instalace Zoin OS Linux. Otevřeme si Google Chrome. Tak, napíšeme tu Zoin OS. Tak. Je to vlastně Linuxová distribuce vlastně od Ubuntu. A ten vlastně vyšel minulý rok v prosinci ke konci 17. verze a teď už 17.1, 7. března. Smačkneme tady. Tady vidíte, že všechno doporučujou. Jednodušší a tak dále. Stáhneme. Můžeme si zaplatit pro, ale tam většinou pár funkcí je, no, jako to. A pak máme pro vzdělání studentama, anebo základní použití. A my si stáhneme tady tuhle, přeji k stažení, no a už se to stahuje. Tak, za 3 minuty to bude. Tak já se ozvu, až to bude. Tak, máme to stáhnuté a teď vlastně si vyhledáme instalační na flešku. Tam si můj nejlepší program Rufus. Tak. A teď si stáhneme. OK. A teď si to stáhlo. Tak. Připojíme si flešku. Tady třeba stačí úplně 8 GB nebo 16 GB. Zapojíme to do USB. Zoin OS spustit. Tak, necháme všechno takhle, jak to je. Tak. No a teď nám se instaluje vlastně do flešky Zoin OS 17.1 Core 64-bitový. Vlastně tady ten Linux Zoin je docela nenáročný, potřebuje 1,5 GB RAMky a jedno jádro a 1 GHz, nebo dvou jádro, tam myslím, že bylo psané. A je to docela dobrý systém, já jsem už instaloval se Manjaro, ale to Manjaro je taky dobrý systém, ale chtěl jsem ještě natočit na Zoin OS. Vidíte, že jsem na Windows 10 zpátky, ale můžeme zkusit vlastně ještě ten Zoin OS, natočím ho. A abyste věděli, protože vlastně jsem si všiml, že je málo instalací v češtině na YouTube, tak jsem právě chtěl natočit taky nějaké video jako na to. Můžeme zkusit všechny distribuce, třeba Ubuntu, Kubuntu, Xubuntu můžeme zkusit ještě příště. Teď vyšel vlastně Ubuntu 24.04, tak se můžeme tomu taky podívat. No jo, a teď to bude dlouho trvat, tak já se ozvu potom. Tak, jsme na Zoinu. Tak, uvítací obrazovka bude. No a teď ty standardní věci, nastavení a
si tu češtinu, kde ta češtinka, tady čeština, můžete sem dát angličtinu i, nebo si to můžete vyzkoušet a instalovat tady české, no a teď ještě Wi-Fi, to musím zahrát, protože teď držím telefon, to se špatně zahrává. Tak a teď vlastně ukazuju, co chcete. Doporučuji nainstalovat aplikace, doporučuji třetí stran grafické karty, Wi-Fi, hardware a to doporučuji. Tohle nemusíme. Tak. Počkáme si. No, tady vlastně můžete si to nainstalovat vedle Windowsu a nebo smazat. Tak. Tady vlastně ty, když dáte vymazat, tak vymažou se všechny soubory a všechny, celý Windows se vám smaže. Tak, budeme pokračovat, tam je PH, jméno, tak to zadám, zadal jsem to pokračovat. No a teď se nám to instaluje Zoin OS 17. Bude to chvilku trvat. Tak, až to je stáhnuté, už to máme hotové, dokončeno, restartovat. Tak, restartujeme. Teď to bude flešku. Vyndat, ano. Vyndáme flešku. Enter. Teď se nám to restartuje. Pokud se vám video líbilo, tak určitě dejte like, pokud nemáte odběr na dnešním kanále, tak určitě dejte. Tak. A jsme v Zoinu. Já to tady posunu, tak. A tady vlastně si můžete přečíst, co všechno tady nabízí. Tak, připojte se účty. Mobil si můžete připojit a tak dále. Tak. A to je vše pro dnešní video. Pokud se vám video líbilo, tak určitě dejte like. Pokud máte odběr na našem kanále, tak určitě dejte. No jo, tak to bude vše u dalšího videa a instalaci Linuxu. Ahoj.